máš normálně ve prostřed kolečko, jo, a kolem tebe se vlastně jako pohybuje lampa.
Já už vidím. Všechno můžeš. Nepůjdem. Oni musí to nějak vypustit po větru. No. To tam budu mít taky. Jednou. Ne, ale budu motorej. Ale bude. To není foťák. Zdar, Franto. Tak jak? Něco zvláštního. Každý rok. Kdo tam měl tu výmovu, co to měl ty Franto?